No, takže čau. Dnes tady máme Bus Simulator Ultimate. No. Company Incompetent. Já už tady mám něco rozjetého, to akorát dojedem. Já tomu moc nerozumím teda. A nevím, co máme za bus. Čekejve. Nemůžu se kouknout, nevím nic. Prostě jedu. 116 kiláků, 115, no to jede rychle. Prd. Nemá tam stát, tak debil. Don't have conductor on the bus, right wire, sir. Jsou nespokojený. Co já s tím mám dělat? Tak. 60 kiláčků. Tak rychle utekla, to, že tam bylo 115. Ty vole, a zase. Proč jde tak pomalu? Nebrzdí to, nevím. Jdeme v pohodě. No stres. Proč jdu jak hlemíždice? Meky rambe. Nevím, jedem. No, 50 right Warser. Thank you. Děkuju ti. Chtěl mělo být thank you very much. Děkuju ti velmi. Ani nevím, co po mně chtěl. No, krásně, bych tam mohl dát telkáče. Tak, no a počkej, blinker. No, ne. No, já bych mohl brzdit. Exit right. Exit right. Right. Mám blinker. To je jedno. Budem odbočovat. A kde tady. Počkej. Jo. I'm opening. Zase nevím, co po mně chtěl, abych si to mohl číst. Tady je 50, jak jenom 60 skoro, no. Nebyl to dobrý nápad. A je to se jak naprt ovládá na tom volantu. Ne, to se nedá. Sám pak poslat šipečky. Bude lepší určitě. Počkej. Dobrý, 20 kiláčků za Berlínem. Pustil si ho, no, Hermelínem. No. Už jsme tam skoro. To bylo rychlý. A to stačí. Zase jindy. Ani nevím, kam jdem. It's so hot. Will you turn on the air conditioner? Of course. No, jak jsou spokojené jednou. Jsou tam co by dupa, nemají se na co stěžovat. Občas to nahulím do nějakého bavoráku, ale tak jako se nedá svítit. No, zase. My coffee is pile. To je asi, že to ne. Se mi rozlila káva. Nebo něco takového. Ne, to není tahle. Ještě o jednu. A tady. Jo. Ne, jo. Tam fiknu, tak najdem se kamionem. No, ne, prostě to. No. Trošku se oseká, ale tak, je to asi vypnu dalkáče už tady. No. Teď kudy. Jo, a tam mám zet. Ne. Dobrý. Vypočítání bez problémů všechno. Tak, a kam to chcete? Tady.
Tak, trefit se. Je to. Dali jsme, otevíráme. Nejde to. Už to jde. Ještě ty druhý, ne? Tak. Cheb České Budějovice jsem jel. 707 korun.